Posledně jsem slíbil, že představím celou kapelu. Právě to chci teďka udělat, ale ne v tomhle křesle. Rozhodl jsem se, že vezmu kameru, stativ a pojedu za klukama domů. Takže první jedu za panem Petrem Pilátem, za bubeníkem. Už teď jsem zvědavej, při jaké činnosti ho doma zachytím. To si jdeš domů? To jdeš domů, mamce? Postýlky. Dostalo jen dáno. Tady na to čpaní Pilátovou. No to asi zkusím. Já jsem jí taky pyšný. Mě to vychoval. Podporuje mě pěkně v hraní. Dříví za mě skládá a já se jenom flákám. Ježíš, já tam mluví, pan. No a budeš tam a je to jasný. Tak zde je vidět, že nejen boucháním do bubnů živ je člověk, takže občas je potřeba poklepat jiné materiály. S tímto autem jeho majitel ještě nedávno jezdil po střeše, ale tuhle skutečnost však za pár dní na svém autě zcela jistě nepozná. Snad jen na obsahu své peněženky. Právě nahlížíte do mých hudebních začátků. Začínal jsem jako trumpetista v orchestru základní umělecké školy v Benešově. Na této fotce jsem vidět úplně vpravo. Mezi dalšími kolegy je v prostředku vidět i Libor Kožíšek, s kterým jsem se hudebně potkal už ve třetí kapele. V této době ještě evidentně používal šampon pro bohatý objem vlasů. Tato fotka pochází z přehlídky dechových hudeb v Benešově a je teda už hodně stará. Myslím si, že za pár let se na ní sám nepoznám. Od trumpety jsem přešel k bubnům, protože to byla moje velká láska. Bavilo mě to od malička. Pamatuju se, že jsem vždycky chodil do sklepa, a kde jsem měl třeba rozdělat, a já jsem si místo toho, abych udělal rodinný teplo, tak jsem si úsek dvě třížky a s tím jsem řezal do toho kotle a hrál jsem si různý rytmy. A tak nějak ta cesta byla asi předurčená, prostě od malička mě to učarovalo a tak jednou k tomu muselo dojít a prostě k tomu došlo. Tady stojí teda za upozornění, že moje přítelkyně Kamila se jmenuje Ješková a její účist plně koresponduje s jejím jaksi příjmením. To je taková docela zajímavá ta... Tohle to dělal vždycky ten Marcel Boháčku, jsme byli na vojně. Vždycky Boháčku, já dal zamřít. Mezi mé největší koníčky, který sdílím i s některými zvířátky, patří jídlo. Ahoj, Zdendo. No a já jsem velkým fanouškem skupiny Verona a když jí slyším, tak to se mnou prostě šije. Markétka bývá často velmi smutná, a tak jsme si ji rozhodli udělat takovou malou soukromou matějskou pouť. Dobrý, bude jí blbě, ona nemá ráda kolotoče. Že mi to zlé kapitel. No tak teď je vidět moje snad trošku serióznější tvář. Jsem členem nejstaršího big bandu v republice. Jmenuje se Pacholata a hudba, kterou s ním má možnost hrát, mi otvírá obzory a velmi mě baví
rád jí poslouchám, rád jí hraji. Mojí kmenovou skupinou je skupina Čejka Band. Studuji čtvrtým rokem v Jindřichově Hradci na Vysoké škole ekonomické obor management. V budoucnu bych se chtěl věnovat obchodu s hudebními nástroji. S muzikou jsem začal na základní škole, na baskytaru jsem začal hrát v roce 1999. Na začátku jsem hrál na čtyřstrunnou basu a postupně přešel na pětistrunnou, která mě svým rozsahem vyhovuje více. Svůj volný čas trávím s přítelkyní Klárou, vlastně na kole jsme společně projeli asi půlku naší republiky. Když je čas, pomáhám tátovi prodávat v obchodě, který máme doma místo garáže. Od roku 1992 máme ve Vlašimi obchod s hudebními nástroji a s hudebninama. Já muziku dělám celý život, mám ji osobně hrozně moc rád. Jsem proto taky rád, že syn se snad trošku potatěl. Sice nehraje nástroj klávesový, který absolvoval hudební škole ve Vlašimi, ale hraje baskytaru s Petrem Čejkou a myslím si, že je to dobře. To je hezká zábava pro celý život. V prosinci 2003 přichází sedmý člen našeho bandu, hráč na trumpetu, Martin Křížek. Nech už toho. Líbí se mi takovýhle věci, jsem právní. Už jsem na to měl kupce a... Odmítl jsem mu to prodat, no. Každého jitra z toho přístavu vyplují várky a lodi do moří. A slunce kulaté jak líc, každým úsvitem dálí se z hlubiň vynoží. V zimním období jezdím s Čejka Bandem už druhý rok hrát na plesy. Tento dům jsem vlastnoručně opravil, kde jsme nastěhovaní. Jak sami vidíte, práce tady mám ještě jak na kostele. Takhle to tady vypadalo, tady se můžeš podívat. Než jsme to dali trošku nějak do pucu. Jo, tak tady vidíš se Škodovkou, jak si zjednodušili bourání a předělávání štítů. Martin hraje ze všeho nejradši na trubku.
Řekla bych, že je hodnej, ale že je hodně tvrdohlavej. Co si usmyslí, to musí být. A taky pracovitej, aby ho jenom nehanilo. Dělám varhaníka asi ve třech nebo ve čtyřech kostelech tady na Votičku. Chica Band dostal poměrně delších záležitostech. Poprvé to bylo, když vlastně v roce 2003 mě kapelník Petr Chica oslovil, abych šel s nima hrát. Jenomže já jsem v té době měl zrovna období čerstvě po odchodu z hudební skupiny Kóda, kterou jsem mimo jiné i zakládal, a do hraní se mi moc znova nechtělo, ale o rok později, v roce 2004, kdy mě Petr oslovil znova, měl tu trpělivost se mnou, tak já už zase mě to táhlo zpátky k muzice, takže už jsem nemohl říct, že ne. A vlastně první sezónu, plesovou sezónu, rok 2004-2005, jsem hrál s kapelou Chica Band. Hraju na saxofon, na altku tenora, občas i klarinet, občas i paruku a podobný různý nástroje, doplnění. V kapele jsem velice, velice rád, je tam skvělá parta, super nálada. A už nevím, co bych tomu víc řekl. Tak to jsem já, když mi bylo asi 6 let. Takže takhle tady nám připravu s mamkou bejvání, musíme se teda trošku do cajku, aby se nám tady líbilo a dobře bydlelo a mohli jsme třeba nějakého toho nového muzikanta pořídit na svět. A tohle je moje milovaná manželka z Jižní Moravy, s kterou jsem se téměř skoro před rokem jsme se vzali a máme se strašně rádi a jsme spolu strašně šťastní. Já jí moc miluji. No je to tam, to stačí. Zrovna dneska slavím svoje narozeniny, takže si se mnou pojďte všichni připít na zdraví a na skvělou muziku. No zatím se vzpomíná jenom masným. Já jsem Petra Chicu vlastně poznal někdy v roce 2005, v březnu, když pořádal pro Zeši Ráskova dětský karneval, kde já jsem vlastně byl jakože na praxi, takže jsem byl spolupořadatelem. No a
večer po tom karnevale jsme spolu šli do hospody a tam jsme sjeli pivko, jedno, dvě, tři, čtyři, tak jak to chodí. A tam vlastně Petr říkal, že by scháněl, nebo že by potřeboval na alternaci saxofonistu. No v té době já jsem ještě na saxofon pořádně nehrál. Hrál jsem 13 let na klarinet, hraju ještě, hraju s Benešáčkem v Dechovce Benešovské. No a tak jsem řekl, že do toho půjdu. V červenci jsem si sehnal saxofon a vlastně od srpna, měsíc jsem cvičel a od srpna, v srpnu jsem měl s Čejkami dnes své první angažmá. Malička mě mimo hudby také hodně zajímala elektronika a počítače. Proto jsem se rozhodl studovat po gymnáziu elektrofakultu ČVUT se zaměřením na výpočetní techniku. V září 2005 nastoupím již do třetího ročníku a když to dobře půjde, tak za rok touhle dobou ze mě bude už pan bakalář Michal Petřík. Hned se vstupem do kapely jsem Petrovi nabídl tvorbu webových stránek a podle toho, jak naskakuje návštěvnost, to nebyl zas až tak špatný nápad. Za dobu své existence stránky prošly mnoha obměnami. V současné době na nich můžete nalézt zpěvník s texty a akordy k našim písničkám, spoustu fotek z našich vystoupení, audio i video ukázky a mnoho dalších zajímavostí o nás a naší kapele. No, poslední dobou hodně pomáhám Stridovi v trulárně, takže tady můžete vidět, jak to dopadá, když se tam člověk občas nachumejte. Jsem taková práce všeho druhu, všechno nějak, nic pořádně, takže tady jsem si prosadil domácí grilíček. Když takhle kapela bude mít náladu, tak si tady můžeme něco ugrilovat, nějaký to kuřátko, kapelník ho má velmi rád. Dámy a pánové, vítám vás na Dnu hudby zde v Benešově jménem Dechového orchestru Základní umělecké školy Josefa Suka v Benešově pod vedením pana dirigenta Václava Turka. A náš orchestr by samozřejmě nebyl kompletní bez benešovských mažoretek pod vedením pana Jana Ráce. Začali jsme trošku z ostra, a to sice pochodem Františka Kmocha nad Labem. A jelikož náš program je velice nabitý, zpříjemním vám následujících 40 minut, tak budeme pokračovat hned dál, a to sice směsí melodii Karla Haschlera od Miloslava Gháse. Chcíte krásně hrát, až půjdeš do kola. Co tě má tak rád, muziky, muziky, musíte krásně hrát, až půjdeš do kola, s tím, co tě má tak rád. Večer za Strahovskou vždy, když vyjdou hvězdičky. Večer za Strahovskou ránu, vždy, když vyjdou hvězdičky. Železniční most starý přes 100 let, vlaky po něm už nejezdí dobrých 20 let. Sloužil pro vlečku a pro pár vagonků, od nádraží nákladního pár mil do lomu. Šíny zmizely, jenom tam zůstal stát a na smutným náspu reznou šrouby. Kdy, když mám chuť, chodím po něj spát, nad hlavou mi duní vlaky za noc sklo.
kolikrát. Je to podivný kout, starý železnej most. Tamný ty pod rukou nemají vůbec los, že čas se zastavil a nýty na nich jsou. Příběhy. Když je čas, ráda jedu na dětské letní tábory jako vedoucí. Baví mě práce s dětmi, vymýšlení programů, her a tak. Člověk zapomene na všední starosti. Konkrétně tohle je letní koňský tábor ve Zduchovicích u Kamínku nad Vltavou. Nejradši ze všech zvířat mám koně. Ráda se o ně starám a taky mě baví na nich jezdit. Chodím s Péťou ráda na houby a rostou, protože jsem je našla i já. Letos se mi podařilo zavařit i pár skleniček. Založila jsem si soukromou pěveckou školu a nacvičili jsme pásmo kolet, které jsme si mohli zaspívat v Olbramovickém kostele. Díky svému momentálnímu těhotenství jdou koníci stranou a tak jsem se opět začala věnovat svým houslím a cvičit. Když mám obě ruce levý, jdu radši na zahrádku, kde máme kytičky a taky zeleninu. Když procházím se nocí, žijím někam jít, zas opilá jsem mocí, v hodinách hledám klid, jsem tajnou tvojí schránkou, modrou poštovní. Když bývala jsem s tátou neděle poslední, má mě v moci, je tu zvláštní stín, to kouzlo je tvou mocí, ve svitu lunárním, nápisy tiše svítí, mají jemný rým, oznamujou tu větu, že nejsem poslední. Tajemné noční město, v mlze vidím stín, cítím jen tvoje gesto, poradím se s ním. Já pocházím z dělnické rodiny, a proto mě rodiče dali na černý řemeslo. Takže já jsem původně strojař, ale srdce mě táhlo za mikrofon, za kytaru, za bicí, prostě na pódium. 20 let jsem pracoval ve fabrice a přitom jsem o víkendu jezdil zpívat. Někdy se mě lidi ptají, co mě inspiruje k textům. Někdy je to film, někdy příběh kamaráda, ale většinou je to něco, co člověk sám prožívá nebo co si přeje. Většinou hrajeme pro lidi, kteří se chtějí bavit, proto nejsem žádný básník, filozof a píšu tak, aby to bylo srozumitelný. Pojďte se podívat ke mně do kuchyně. Tak tohle to je moje pracovna, ve které trávím opravdu hodně času a v ruce držím kytaru, která je se mnou už dobrých 28 let a složil jsem na ní všechny své písničky, už jich je asi 100. Mezi ty poslední patří je písnička Večerní, kterou jsem napsal v podobné atmosféře, jako je třeba dneska. Dneska jsem sám doma, už bude skoro půlnoc a v takovémhle stavu mě občas napadají texty.
Sedím na okně a venku se smívá. Upad mi knoflík, navlékám si nit. Pivo mi nechutná, tak už to bývá. Měl jsem si dát včera jenom jeden šnit. Už mi bylo tolikrát ouvej, ze všeho se člověk nějak dostane. Někdy je lepší říct z toho vycouvej, než vyšší moc nad tebou povstane. Je už pozdě večer a já si vařím ještě jeden silnej grog. Vedle mě pejsek hajá, máme ho doma víc než osmej rok. A tak si potichu zpívám, aby si soused neťukal na čelo. Je půlnoc a já zírám, jak popel si klepu na tělo. Na čelo, na koberec, na tělo, na pupenec, na džíny a na tričko do špíny. Vítr a dokonce se blízká, nachystám svíčky, kdyby vyply prout. Tahle ta chvíle zdá se mi tak blízká. Tak to je písnička večerní, kterou mám hodně rád, ale s kapelou ji zatím ještě nehrajeme. Možná se k tomu někdy dostaneme. Ono je těch písniček víc, který se nehrajou z různých důvodů. A pokud by někoho zajímalo, jak se vůbec taková písnička dostane na světlo, jak se zrodí, tak si to můžeme ukázat třeba tady na písničce Světlo. Text napsala Madlenka, tak jsem na to zkusil pár akordů, melodii. Nejdřív jsem si ten nápad nahrál. Podá to asi takhle. K mým očím se světlo blíží, mou hlavu co si tíží, počkám jak se vyvine, možná tě z to vykyne. Ten nápad nechám minimálně týden uležet, potom si ho pustím a buď se mi líbí, nebo nelíbí. Když se ten nápad schválí, tak potom udělám takzvaný hudební základ. Hudební základ se vyrábí pomocí MIDI klávesnice a zvukového modulu. Celá pakárna. Nepoužívám paterny ani styly. Bicí si zásadně vyrábím sám. Když mám nahraný bicí, tak k ním přihraju basovou kytaru. V tomhle případě už ji mám nahranou, aby to netrvalo tak dlouho. Hudební základy nahrávám do 8-stopýho digitálního magneťáku. Na basu a bicí nahraju elektrickou kytaru. Kytary máme nahraný, muzika drží pohromadě, tak už může přijít zpěvačka a může si písničku naspívat. K mým očím se světlo blíží, mou hlavu co si tíží, počkám jak se vyvine, možná tě... Když jsou všechny nástroje nahraný, zpěvačka má odspíváno, tak udělám takzvanou míchačku, upravím poměry nástrojů vůči zpěvu, upravím korekce, udělám takzvaný master, no a prakticky ten demo snímek už je ve finále. Potom demáč nakopíruju jednotlivým muzikantům v kapele, aby si to poslechli, uděláme zkoušku, doaranžujeme písničku, no a můžeme jít na pódium, případně potom do studia a natočit to na CDčko. Je to úplně jednoduchý. Bydlíme na venkově a v zimě to tady vypadá jako na horách. Abych se přiznal, mám radši léto, když se všechno zelená.
Máme tady velký zemědělský dvůr, takže není problém se tady otočit s nákladňákem. No a tohle, to už je naše relaxační doupě. Každá práce má svůj gryf, každej musí nějak žít. Prodával jsem zmrzlinu, nemám k tomu vlohy. Dostal jsem kašel a zábly mě nohy. Jo, to jsou galeje, jo, to jsou galeje. Chci mít teplo na nohy. Zkusil jsem dílera pro zdravou výživu. Hnali mě po schodech, jsem rád, že jsem naživu. Jo, to jsou galeje, jo, to jsou galeje. Chtěl bych jinou práci znát. Dostal jsem se na kamion, sedačky jak v mechu. Při první jízdě jsem ho otočil na střechu. Když je čas, rád chodím po lese, sbírám houby, nebo jedu k tátovi na barák, tam obdivuju jejich kanadský borůvky, kiwi, angrešt, nebo hroznový víno. Víno, to mám ale nejradši tekutý. Když je červené a suché, tak to nemá chybu. Po 20 letech jsem letěl k moři, byl jsem se ženou na dovolený a ve vodě jsem si to hodně užíval. Na moře a na východ slunce se vydržím dívat několik hodin. Klidně stanu v 4:30 a jdu na pláž. Tam si sednu a dívám se na tu nádheru. To jsou věci, kterými dobiju baterky a mám zase chuť a sílu do hraní. Chtěl bych na ně filtr dát. Každá práce má svůj kryv. Každej musíme nějak žít. Ale já vám slibuju, že příště najdu odvahu a všem do telefonu řeknu bez rozdílu rázně a jednou provždy. Já nepůjdu, nepůjdu, abstinuju, já si dám kafe nebo čistou vodu z vodovodu. Já nebudu víc chodit s vámi do hospody, než rozum udělá pápa. A teď jsem velkej šéf. To bylo v létě 2005 na přírodním parketu v Mladý Lužici. Byla to vydařená teplá noc, přišlo asi 400 lidí. Na konci, když se lidi rozjedou, tak nechtějí domů a začnou nám nosit na pódium různé dobroty. Když jsou v téhle dobrý náladě, tak jim nemá smysl vysvětlovat, že jsou kolem nich samý drahý věci. Pořadatelská služba už kolikrát neví o světě. A mám takový pocit, že v tuhle chvíli to začíná lidi úplně nejvíc bavit. Zdála se ti moje kytara špinavá? Hasiči! Tady někdo hoří. To hodně polejvá. Takže poslední písnička, my se s vámi opravdu rozloučíme, protože mě je hrozně zima na pravou nohu. Poslední písnička jmenuje se Sen o Luci a opravdu se s vámi loučíme, byli jste skvělí, ahoj. Ten večer jsem tam přespal, abych si ještě mohl popovídat s lidma, který jsem dlouho neviděl. A v 6 hodin ráno mě probudila taková skupinka našich starých fanoušků, kteří rozbírali zajímavé věci. Tak jsem vyndal kameru a všechno jsem natočil. Za našich mladých let, 17. jsme chodili na rotory. No rotor byl, jaký byl? Jaký byl rotor? Dobrý, ten už nikdy nebude. No nebude. A jaký byl rotor, když jsme chodili v 17. letech na rotory? No, většinou takovej, víš, že jsem vždycky usnul. No, ale když tam ještě Petr Čejků zpíval. No, když tam Petr zpíval, tak bylo rotor. Petr tam zpíval, měl tam ten klobouček na to. Když měl klobouček tady třeba v Kamberku. To dobře. Já jsem i dokázal vzít auto, i dokázal se to auto někde rozvít po cestě. A potom tam byl, co tam bylo, Hetrock.
Jo, a to bylo, to už byla zase další věc, jo. Hetrok dobře, no a v tom, ale jako to pak už zase hráli jste Bílou zahradu a podobně, jo, že už bylo něco jiného. No, teď jo, ne. Nekáže hráli spolu. No já vím, jo, no. Bát, chcete jít do cigáru? No, nechce to kvůli. Lásko má, chci tě líbat. Luďku, chceš, jo, teď si. Luďku, chceš? Neváhaj. Neváhaj, já to. Ty jsi majitel tý Asie. Ty nás tam hodíš. Dobrý nápad. Jupi! Nebudem pět. Tak tohle je naše zkušebna, kam chodím cvičit na kytaru a kde se scházíme s kapelou a rozšiřujeme svůj repertoár. Buď to děláme vlastní písničky, anebo si vybereme nějaký světový hity. Teďka jsem připravil písničky od kapely UFO, Twister Sister, Electric Light Orchestra, anebo od Tiny Turner, světový hit Simply the Best. Na tu písničku jsem napsal český text, jmenuje se Stojím tu bez, zpívají Markéta a už ji hrajeme. Když se po základní škole určovalo kam dál, rozhodovala jsem se mezi veterinou a mateřinkou. Nakonec zvítězili děti a studuju na peďáku v Praze v Dejvicích. Letos už mě čeká maturita a po ní bych chtěla studovat psychologii, ale pokud mě nevezmou, tak půjdu asi rovnou makat. O prázdninách jsem byla na brigádě v Praze se svojí kámoškou Andreou, kde jsme pleli záhony u krásných vil, teda živit bych se tím fakt nechtěla. Ráda chodím se svým přítelem Mirkem k vodě, se kterým trávím asi většinu svého volného času. Ve třech akvateráriích chovám 4 vodní želvy, které jsme pojmenovali Klotilda, Mikey, Želvák a Míra, a nejradši žerou sidový játra, kuřecí maso, sušený ráčky a krevety. A Želvák ten se mnou sdílí vegetariánství, poněvadž stejně jako já má nejradši bramborový knedlíky a lusky. Mňam, mňam. Spoustu času trávím dojížděním do školy, takže jsem se chtě nechtě musela naučit luštit křížovky. A co dělám úplně nejraději? Hraju na piano. Konec konců je to můj povinný předmět ve škole. Je mi 16 a mám problémy, které jsou silnější než já. Že víc ztrácím, nežli získávám, denně se mi zdá. Tak jenom láska, co se mě natrápí, když večer usínám. Je to náhoda anebo smůla jen, že se mi vysmívá. Více krásná, nežli ošklivá, všichni mi říkají. Ale co doopravdy v duši cítím, tušení nemají. Je mi 16 a mám problémy, které jsou silnější než já. Že víc ztrácím, nežli získávám, denně se mi zdá. Touhy a přání hranice nemají, často si vymýšlím.
až se uzdravím, budu silnější. Srdcem se dívat, kdo z vás to dokáže, to by byl ideál. A proto mi nevadí, když rozum si ty zradí, běží si klidně dál. Je mi 16 a mám problémy, které jsou silnější než já. Že víc ztrácím, než li získávám, denně se mi zdá. Za zmínku určitě stojí přístup některých pořadatelů. Jsou to obyvatelé z prosenické Lhoty u Sedlčan a jedná se o partu asi 30 lidí, kteří se umí skvěle bavit. Nepatří k těm, kteří si sednou a řeknou, jsme tady, tak nás bavte. Pořádají pyžamové party, oslavují MDŽ, závodí, kdo nejrychleji sežere kilo sekaný, anebo kdo suchou nohou přejede krásně vykvetlou vodní nádrž na návsi. Nemuseli mě ani dlouho přemlouvat, když za mnou přišli, že chtějí napsat hymnu pro svůj hasičský sbor. Ta naše zbrojnice je pýchou vesnice, jsme zdatí chlapíci a my držíme tradici. Když jedem na soutěže, jsou na volno otěže, nebudem se s nikým párati, vždyť jsou všichni saláti. Stříkáme si stříkačkou, je pro nás bezva hračkou, jsme se hraná parta hic, vždyť jsme kluci z Prosenic. My jsme sbor hasičů, dobrovolných kaličů, pivo pijem na sudy, jsme pořádní obludy. Velitel se usmívá, když se o nás povídá, zavelí družstvu, hleď, porazíme všechny teď, teď. Stříkáme si stříkačkou, je pro nás bezva hračkou, jsme se hraná parta hic, vždy jsme kluci z Prosenic. Kdo nevěří na venkov, ať navštíví Červenkov, rostou tam na stromech jitrnice, žádnej mech. Kritik nás hned pochválí, a když ho něco nepálí, doma nebo v kompostu zavoláme starostu. Tak pojď! Stříkáme si stříkačkou, je pro nás bezva hračkou, jsme se hraná parta hic, vždyť jsme kluci z Prosenic. Aby jsme s kapelou měli práci po celý rok, tak jsme museli nazkoušet dva repertoáry. Takže přes léto hrajeme víceméně rockovější muziku. Samozřejmě to záleží na typu akce. V zimě potom hrajeme firemní večírky, společenské a maturitní plesy a v tom okamžiku přichází repertoár číslo 2. Se ruší žál, já tím
vyšší jen fejdy kamerál. Já že si pamám, já taky dělám hál. A teď se si chovám jen fejdy kamerál. Na tyhle ty akce většinou chodí moji vrstevníci, takže když o půlnoci zahrajeme nějakou rockovou písničku, tak se začnou povolovat kravaty a nikomu to nevadí. Povídá mi jeden známý, že na tuhle tu povahu nemusíš být vůbec jasný. A tak jsem dostal od dlaku a vrátě povídala, tak povíd se mnou a celý večer půl dnou. Začne má tiše a hladila si čížu slov. Tak můj si můj a už si povolká hru. A tak se na hledaně myslím, že jsem měl velký štěstí na lidi, protože kolem mě jsou mladí, bezkonfliktní, krásní lidi, kteří se pořád chtějí učit. To fajn. Protože s bandem nejezdím jenom jako muzikant, ale taky jako osvětlovač a zvukář, tak se dostaneme třeba i do Prahy na různé akce přes agenturu, kde se seznámíme se zajímavými a známými lidmi. Věřím, že jsem vám alespoň trochu představil prostřednictvím tohoto DVDčka naší kapelu Petr Čejka Band. Chtěl bych poděkovat všem pořadatelům, kteří si nás po celých 10 let objednávali,
a věřím, že spolupráce bude pokračovat dál. Za celou kapelu děkuji hlavně všem fanouškům, kteří si kupují naše písničky a hlavně se chodí s námi bavit. Bez vás bychom totiž jenom těžko fungovali. Sledujte naše internetové stránky, kde se dozvíte, kde budeme v nejbližší době hrát, anebo jaké CD se chystáme natáčet. Do té doby se mějte jenom dobře a na úplný závěr jedno indické přísloví. Nevěřte všemu, co slyšíte, neutraťte všechno, co máte a nespěte tolik, kolik byste chtěli. Proto se na vás brzo těšíme. Mějte se skvěle. Ahoj. Ahoj.